Ahoj, my vás vítáme u nového videa pro Fitness 007. Ahoj. S Petrem jsem ještě chtěla dodat. To nevadí. Kdyby to nikdo neviděl, tak jsme tady s Petrem Havlíčkem. Jirka tady není, brž trénuje, a my jsme si proto připravili téma, které jsme natečili před XY lety. A je to přerušovaný půst. Já jsem sbírala vaše otázky a nějak jsem to dala dohromady, takže teď Petra vyspovídáme. Uh, mm, mm, otázka číslo jedna. Dobře. Co je to přerušovaný půst a jaké jsou jeho typy? Přerušovaný půst je vlastně přerušené jezení na určitou dobu. Mně se daleko víc líbí termín ne přerušovaný půst, ale časově omezené jezení. E, těch typů může být celá řada. E, tak jaký? Se kterým se nejvíce setkáváš, nebo je nějaký třeba u tvých klientů, který ti nejvíc funguje globálně? Já přerušovaný půsty používám jenom v případě, že za A klient si to přeje, a za B je na to ten typ, ale samozřejmě, pokud na tom vehementně trvá a nechce poslouchat argumenty. Tak to necháme tak, ale dost často se dostaneme k tomu, že tak zkusíme tam dát zase zpátky ty třídla a dostaneme se k tomu, že možná je to pro ně akceptovatelnější a víc jim to vyhovuje. Takže nejsi úplně zastáncem před přerušované Já nejsem ani zastáncem, ani odpůrcem. Myslím si, že v určitých situacích může fungovat a já sám ho vlastně držím pořád a držím dlouho. Jenom z toho 16,8 jsem to snížil na 14,10, což mm -hmm. si myslím, že mi naprosto vyhovuje i krásně mi to zapadá do těch časů 9, 14 a 19. To znamená snídaně, oběd, večeře v těchto těch časech že se mi tam ráno i krásně vyjdou aktivity, které si potřebuji udělat. Uh, tak, co se týče teda typu, nebo ten nejčastější, se kterým já se setkávám v praxi, je 16.8. A uh, já si myslím, že byl taky nejvíc popularizovaný, to znamená, to byl půst, kde bylo uh, 16-hodinové okno bez jídla a 8-hodinové okno na jezení. Ale uh, není to jenom vlastně tenhle ten typ půstů, protože takový ten ten první, to, co my jsme všichni vnímali, bylo třeba to nejíst 24 nebo 36 hodin. To byl jeden z prvních takových půstů. Pak se objevily půsty nebo přerušované půsty 5 plus 2, kdy vlastně pět dní v týdnu ten člověk jedl neomezeně nebo tak nějak v rámci vyváženého stravování třeba, ale spousta lidí úplně neomezeně a na dva dny se snížil příjem na 500 až 600 kilokalorií. Tohle to vzniklo někdy kolem roku 2000, nebo jestli si tak jako vybavuju, tak se to objevilo v tomto období. Dokonce si pamatuju na novinové články na téma, jak je to populární ve Spojeném království, že tam vlastně vznikají i restaurace, kde se lidé, kteří chtějí to meníčko celodenní na těch 500 kcal a jako dostat a dokonce mít pocit, že se i najedli, tak tam, tam vlastně tohle to frčelo. No a až vlastně později se objevil ten, ten pravý přerušovaný půst, nebo takto to pravé časově omezené jezení, kdy se vlastně dělala ta časová okna, kdy se člověk měl najíst. Celá řada lidí k tomu přistoupila prostě po svým, jídelníček neměnili, jenom, jenom vlastně vyhodili jedno z jídel, které se jim tam nehodilo, buď snídaní nebo večeři a ten příjem měli ve dvou jídlech což si myslím, že není úplně to nejoptimálnější, protože ve chvíli, kdy omezuji ten čas, který mám na jídlo, tak o něm musím sakra přemýšlet, abych do sebe všechno dostal. Tady je potřeba si uvědomit, že průměrný člověk sní půl až 2 kg jídla denně a v momentě, kdy to omezím na dvě jídla, to znamená třeba na oběd a večeři, tak jedno jídlo váží 3 čtvrtě kila až kilo. Já jsem teda jako na, sociálních sítích najdeš úplně všechno, že Tak tam taky nějaký chlapec ukazoval, že má 20 pust a 4 hodiny se snažil ujíst asi 3600 k Já znám ještě lepší, to je 22 plus 2, to je to, ten omat. Že? To už a jenom dva, sedíš mýhlede, na dvě hodiny. To vlastně dvě hodiny máš na to potom všechno sníst, dokonce jedna slavná osobnost tohle to takhle dodržovala, krásně zhubla. Uh, ono na, na ten přerušovaný půst je celá řada studií z různých právě i zdravotních důvodů nebo při různých onemocněních, jako je třeba diabetes melitus druhého typu, metabolický syndrom a tak dále. Takže tam se ukázalo, že to docela funguje. Ty první práce, které byly, tak byly vlastně s omat z One že to bylo, Vlastně s lidmi, kteří dodržovali ramadán, tak se řešilo, neřešilo se, co jedí, ale řešilo se, co vlastně to s nimi udělá, takže tam bylo zlepšení lipidového profilu a byl tam úbytek hmotnosti u všech, ale pravděpodobně všechno jenom do, do času, hmm. že pak by se to asi zase začalo vracet. Takže to už mluvíme teda jako o benefitech a negativech, Přerušovaného hladovění. Uh, tam ten hlavní benefit je to, proč to vlastně všichni dělají, je vlastně stimulace autofágie. Chyba. Ne. Většina lidí na to nekouká jako ty, protože se propaguje, že při přerušovaném pustu se nejrychleji hubne. Tohle to na tímhle podle mě nikdo takhle moc nesmíří, ani třeba co se inzulinové rezistence týče. Ne, oni vidí, že je všude napsáno, že když budou dodržovat přerušovaný půst, že zhubnou. Ale více nezajímá. Aha, no tak já Takže to... teď nám pověs, jak to vlastně ten hlavní benefit. No ten hlavní benefit je stimulace autofágie neboli sebepožírání buněk, což je, jak jak to nazvat, aby to nevyznělo bylo by jako očista mm -hmm. organismu. vlastně... Detox řekni. <laughs> ne, to nebudu říkat. Uh... Na, na detox jsou jiní a to bych možná, kdybych chtěl detox, tak bych jel někam do Peru mezi šamany nebo tam, kde to doopravdy umí, nebo lidi, kteří tím prošli a, a umí vlastně detox. ať už Ty bys to, to nemohl ne? prodávat, to přerušovaný, eh, přerušovaný půst. Mám, no, protože nemůžu prodávat asi nic úplně, ale to je jedno. Uh, Zpátky. Autofágie vlastně se spouští v různých kondicích organismu. Jedna je vysoká fyzická zátěž, vysoká nadmořská výška stres a samozřejmě, jeden z těch stresů je i hladovění. A to tělo je geniální, a ono ví, že je trošičku zlé takže proč by se mělo devastovat, když může napřed uklidit. Takže ta autofágie vlastně je to, že napřed, když mám nedostatek, tak pro třeba tvorbu bílkovin struktur použiju napřed to, co je v tom těle poškozené, to zná různě odpadní proteiny, které se vlastně vytvoří blbě a poškozené organely a senescentní buňky, to jsou taky ty mrtvoly, co furt ještě napůl žijou, ale ty buňky a zamořují potom to svoje prostředí, takže Poškozené, poškozené, buňky, takže tohle to všechno já jsem schopen buď částečně zrecyklovat, anebo, nebo vyhodit. Za mě tohle je ten nejzásadnější význam toho, proč držet přerušované půsty. A bude k tomu stačit ten 16 hodinový půst, A to je málo? No ta autofágie se spouští už po 12 hodinách, podle, podle prací, které já jsem našel takže bohatě stačí 14 hodin za mě. Ono stačí, i když se člověk dostatečně hýbe, tak ono i při tom sportu spouštíš autofágy. Takže není to samozpásný, i když já chápu, že celá řada lidí řekne, juchý, vynechám jedno jídlo a to bez super budu hubnout. Ten další benefit, který já tam vnímám, a ty z ho zmínila, je vlastně inzulínová rezistence. Ale, tady jsme u toho ale. E je to přesně o tom, že samozřejmě asi si tu insulínovou rezistenci dělám tím, že se pořád něčím láduju a že mi kolísá cukr v krvi a pořád vyplavuju stále větší a větší množství inzulínu na jeho zpracování, až ta insulínová rezistence může časem, časem vzniknout. Jo, ta druhá zase, co, co říkáte, ten druhé opačné spektrum je, že napřed musíš mít tu nadváhu a pak ti vlastně vzniká insulínová rezistence. Já si myslím, že to je takový jako začarovaný začarovaný kruh. A vlastně při tom časově omezeném jezení já se snažím aspoň trochu stabilizovat krevní glukózu, tím, že ji tak často nezvyšuji, tím, že jím od rána do večera. Takže omezím to jenom na určité časové okno no a pak spolíhám na to, že vlastně se ten cukr v té krvi udrží. Na to druhé úskalí samozřejmě. Je to, proč není ten časový půjzd hodný pro všechny, to třeba pro lidi, kteří jsou ve výrazném stresu, kterým kolísá cukr už jenom díky tomu, že jsou ve stresu, tak vlastně si ten stres ještě více zvyšují. A samozřejmě si zvyšují, nebo oni potřebují pořád tu glukózu, to není o tom, že. Nebo když by si někdo tu glukózu chtěl sledovat, aby viděl, co dělá, tak většinou se v průběhu dne, kdy sedí na zadku do hypo, a i když nebude jíst, tak se do té hypoglykemie zdravý člověk nedostane, protože si ten cukr je schopen glukone, pokud už mu dochází zásoby, tak si si glukoneogenezí vlastně cukr vyrobí nebo glukózu vyrobí. No a to je právě to úskalí, že v momentě, kdy jsem hodně ve stresu a ještě si ten stresové hormony zvyšují hladověním, tak se můžu dopídit do, do úplně opačného efektu, než jaký jsem počase po čase zamýšlel. A když bych v podstatě měl být třeba i trošku konkrétní, nebudu se bavit teďka o přerušovaném půstu, ale o, o třeba ketogenních dietách, mm -hmm. kdy seš vlastně úplně bez sacharidů, kdy si vlastně zase tu glukózu musíš vyrábět, tak já už jsem ve své praxi měl za poslední dobu pět lidí z nich někteří si díky ketogenní dietě vyprodukovali inzulínovou rezistenci a dokonce jeden regulérně skončil po půl roce dodržování ketogenní diety na, e, v diabetologické ambulanci, kde se dostával vlastně z diabetu regulérně vytvořeného diabetu druhého typu. Ty ten intolerance si můžeme vyrobit. Jasně, a, je to, a přesně tak. A teď si vám, jak je to vlastně celý paradoxní, protože vlastně spousta těch prací říká, že ta ketogenní dieta může pomoct i s diabetem druhého typu. No a tady vlastně jsem měl několik lidí už, kteří řekli přesně pravý opak. Jo. takže ono, když jdu do nějakého takového jako už extrémnějšího způsobu stravování, tak bych asi měl trošku vědět, co si mám hlídat a že to asi není jenom o tom, si čůrat ráno na papírek, jestli jsem v ketoze nebo nejsem, a tím jsme utekli od toho. Ale není to zase ta postupu. informovanost, že lidi prostě se jenom něčeho chytnou a drží se toho a přitom mm -hmm. to není správně, ani s nikým to nekonzultujou, tak pak skončí u tebe? Nemusí skončit jenom u mě, to je ten lepší případ, ten horší je, že jsou někde ve špitále, že mm. to jako pak už je na delší dobu, ale. ale Jasně, že my všichni chceme jednoduché řešení, rychlý, instantní. A se my, že jsme, když se vrátíme zpátky k tomu přerušovanému půstu, tak to je zase jedno, jako luxusní, instantní řešení. Vyřeším všechno, stačí, nechám snídaní, nebo nebudu večeřit. Mm. A ono se to všechno začne, uh, začne zlepšovat. Ale zase, to je, i když se třeba tady u nás dělala studie s přerušovaným půstem um, u obézních diabetiků druhého typu v roce 2014, tak tam oni měli ale spočítaný svůj příjem tak, jak by to měli mít od nutričních specialistů a měli ho rozložený do dvou jídel. A to nebylo o tom, že prostě tady někdo řekl, uděláme studii a vyhodíme třeba večeři v tomhle případě, že oni měli snídaně a oběd. Ale že vlastně i v té snídaně a obědě měli to, co by měli třeba ve třech, nebo v ta první fáze toho pokusu byla, nebo té studie byla, že měli napřed pět nebo šest jídel. Pak se to porovnávalo s těmi dvěma jídly. Tak. Ale zase na druhou stranu, jako spousta lidí, jak se jako přejídají, že toho jí hodně, mm -hmm. tak u někoho zase nemusí úplně vadit, že potom Jasně. díky tomu vyhodí to jídlo. Hele, u no, spousty lidí třeba zaberou jenom to, že vyhodí svačiny. Hmm. Protože na ty svačiny fakt jedí krávoviny a teď teď um, to bylo zase, to byl, myslím, že docent Čaja, který řekl, že jenom tímhletím opatřením se vlastně výrazně sníží energetický příjem třeba o 500-600 kcal. Jenom to, že ten člověk vyhodí svačiny, za prvé sníží příjem a za druhé vlastně ustálí krevní cukr, že mu nebude kolísat tolikrát, tolikrát denně. Takže i, tohle to má svůj efekt, ale zase jsme odbočili od přerušovaného pustu. Ale pořád je a tam tak svačín... princip. Je tam svačinkovat ten, co... můžeš i během přerušovaného pustu. Můžeš, můžeš svačinkovat samozřejmě, ale protože zase celá potom, řada... Ale z toho stane ta linka, kdy teda jako těch 6 hodin třeba jenom výšíšíš. Tak... No, no. A to mám i u těch lidí, co to mají do těch 8, oni říkají, no tady začneme v poledne, že vás skončíme večer. Hmm. Ja, ale dál nic jiného nevědí. Hmm. Jak začít s přerušovaným pustem? Je to něco, u čeho mohou začít ze dne na den? Prostě si říct, teď začínám přerušovaný půst? záleží na tom, jaký typ toho pustu si člověk chce vybrat, ale já bych se zaměřil na to aspoň těch 12 hodin být bez jídla, to znamená třeba večeři dojíst v 7 a první den druhý, první jídlo druhý den si dá zase nejdříve v 7 to v ráno, to zná v 19 večeře a druhý den v 7 ráno, Snídaně. Takže to je těch 12 hodin, zjistím si, jak na to reaguji a pak si no dobře, tak si třeba posunu kousek o hodinu večeři, o hodinu snídaně a jsem na 14 hodinách. Pořád jsem krásně na třech jídlech denně po pěti hodinách. Ta jídla se tam, ta jídla se tam vejdou u, u zdravého člověka, dokonce úplně parádně jí v situaci, kdy už má zase ro, nádherně rovnou glikemii vyrovnanou, takže a, a jídlo, prázdný žaludek, protože průměrná doba vyprázdnění žaludků směsného jídla jsou 4 a kousek hodiny, dle studií. Když si dáš řízeček s bramborovým salátem, vymkneš se příjmu, teda průměru, takže jíš opravdu v situaci, kdy se tím může objevit jako takový ten, ten příjemný hlad. Jo. V situaci, kdy máš už 16,8, tak tam už se ti třídla nevejdou. Tam hmm. už je to o dvou jídlech nebo o dvou jídlech a jedné svačině mezi. E, 18, 6, tam už je to problém, tam už se rozhodně nevejdou třídla. Tam je to jedno jídlo, druhé jídlo. A teď záleží na tom, co si vybereš. A bez toho, aniž bych věděl, jak vlastně reaguje můj organismus na glukózu, to znamená ve smyslu citlivosti na inzulín, tak můžu udělat docela zásadní chybu, když vlastně ten příjem přesunu do večerních hodin, když už jsem lehce inzulín rezistentní a vlastně ta glykemie hmm. se mi tam potom drží vysoká, třeba i když si jdu, i když si lehnout. Takže za, ze dvou důvodů, za prvý jsem přežraný a za druhý, za druhý jsem jim ve fázi, kdy už je třeba na mě příliš pozdě. Ale tak to asi není stejně úplně pro každýho, ne? Je to šestihodinový okno na jezení, já, nevím, já jsem ho nikdy neskoušel a jak říkám, ve většině případů se setkávám s těmi, když už přerušovaný půst, tak je to 16-8. Jo. Jo, že jedí dvě jídla denně, že jim hmm. to vyhovuje. a musím, že jsem měl třeba jednoho klienta, kde to fungovalo úplně báčně, ale on už s tím přišel, on byl jako hodně aktivní člověk, mladý a měl přesně někde kolem třech a půl tisíce kilokalorií a ten jenom snídal a měl potom takový jako pozdnější oběd. Mm -hmm. A říkal, že mu to neskutečně vyhovuje, vypadal výborně. Večer neměl hlad, řekl, že se mu i zlepšila kvalita spánku, což zase není pro každýho. Celá řada lidí, vlastně, když, se, když nemá dostatečnou zásobu glukózy nebo glykogenu a glukózy, následně potom v krvi a ten cukr začne kolísat, tak jim to na to spaní nedělá úplně dobře. budí se hlady? To, to nemusí lidi. být jenom hlady, to, to, může být tím, že ta glikemie prostě padá a díky tomu, že já ji zase narovnat zpátky, mm. no tak se budím. Jaké potraviny vybrat? Můžu zůstat u stejného jídelníčku? Je to jako, myslíš, že tam má nějaký vliv, že když teda třeba jim 2000 kilokalorií, no. A jim to v průběhu dne víš, že to jako si rozjídáš, anebo jestli těch to zkrátím a že to nebudu jíst 12 hodin, ale 8 hodin. Tam, je tam rozdíl? Ve výběru? Ne. Takhle. Řekl bych, že v momentě, kdy už jdeš na takovýto hodně krátký okno, tak tam se dostáváš do, do problému, jak třeba ujíst tu energetickou hodnotu, především ve formě sacharidu. Mm -hmm. jo, protože ty tam potom narůstají, když někdo třeba konzumuje, je to aktivní člověk a má třeba 500 gramů sacharidů za den, tak to už je potom docela, docela porce, jak to rozdělit. Takže tam potom mají tendenci tyto lidé jako spíš jít do víc tukových a mín sacharidových diet, aby ujedli tu energii mm -hmm. a zároveň trošku snížili, snížili, objem jídla. S tím, že oni říkají, že jim to samozřejmě jim to nevadí, protože vlastně ten další efekt toho půstu, který jsme tady nezmíněli, toho přerušovaného půstu, je zlepšení metabolické flexibility, to znamená to přepínání glukóza, glukóza mastné, mastné kyseliny, samozřejmě v těch tkáních, které toho jsou schopny. Ten třeba, já teda nepřesvědčíme asi nikdy, my spalovali něco jiného než glukózu. Takže ano, ve svalové hmotě, třeba ve chvíli, kdy mi klesne nabídka glukózy v krvi, srovná se mi inzulín na, tu, na ten bazál, tak vlastně v ten moment já jsem zase schopen spalovat uh, mastné kyseliny jako, jako palivo. Je to jeden vlastně z těch důvodů, proč se i omezuje počet jídel a proč vlastně spousta dělá přerušovaný půst a funguje jim to, protože dochází vlastně k tomuto efektu zlepšenému spalování. Na zlepšeném spousta spalování lidí se přijídá sacharidy, ani o to nevíš, že jo? Zase na druhou mm. stranu. Tak když to je, to je samozřejmě problém u nízkotučných diet, jo, že když ti, chybí, když ti chybí tuky v jídle chybí ti vlastně ta energetická hodnota toho jídla, ta sítící schopnost, protože přeci jenom ten tuk ten pocit nasycení lehůň se protáhne, uh, tak máš tendenci hmm. potom tu energii dojít zase, zase někde jinde. Potraviny jsme vybrali, a co mohu pít během půstové fáze? Můžu no. pít kávu nebo čaj, nebo jenom vodu, nebo nic? To záleží na tom, kdo a jak k tomu přistupuje, protože ti striktní dokonce říkají, že nemáš pít nic. A ty, co jsou hodnější, tak říkají, že můžeš vodu a nějaké neslazené čaje a ti, co jsou ještě hodnější, tak k tomu přidávají kávu. Tak si vyberte. A za tebe je to kafe v pohodě, pokud si tam nedám cukr a mlíko. Pokud mléko? Pokud si tam nedám cukr a mléko, tak za mě káva je v pohodě, ale možná by stálo za to si vyzkoušet, jak reaguje můj cukr na kávu, protože, protože samozřejmě já, ten, jedna z těch věcí, kterou chci, je vlastně mít stabilní hladinu krevní glukózy a pokud někdo vypije kávu a v ten moment mu vyletí cukr nahoru, tak, tak se asi ten benefit toho úplně ztrácí a to můžu říct, že mám zase od klientů hlavně jedničkových diabetiků, kteří jako přesně vědí, jak reagují na to, co, co snědí, protože oni to vidí online, že v přímém přenosu, mm. co se vlastně děje. Mě baví jedna klientka, která říká, ale já si kafe dopoledne dát nemůžu, protože tam mi to lítá úplně do nebeských výšin, ale zase si ho můžu dát odpoledne kdy vlastně mi ta pumpa pomalu nedává ani ten bazál a, a přesně v ten moment vím, že si ten cukr tím kafem můžu žduchnout. A doplňky stravy, jako jsou vitamíny, minerály, adaptogeny, protože něco se bere přece ráno, někdo se bere večer před spaním. No je lepší to nerovat. Většina věcí je vázaná na jídlo. Že některých léků a některých jako specifických doplňků, to asi bych jako v tomhle nebyl až tak úplně striktní a úplně v klidu bych si to v kurdu bych no, si to zinek a tohle to většina lidí prostě bere na noc. No, tak to mi zase, ale samozřejmě i dál společně s jídlem, nebo před jídlem, mezi jídlem, po jídlem, nebo v průběhu jídla. Takže to je spíš otázka, kdy se ty věci prostě mají užívat tak, aby došlo k jejich maximálnímu využití, ale za mě prostě ten půst je o tom nemít energii je. v ten moment a ty doplňky stravy, pokud se nejedná o nějaký pre-workout nebo něco, tak většinou žádnou energii Nemají a ve svým pose ten pre-workout, i když jsem mu teda tady zmínil, pardon, není postavený na nějaký směsi cukru, tak tam ve svým podstatě taky nic není To je taky jak no, častý, že trénujou na lačno, jestli si mohou dát to. A potom spoustu teda lidí ještě teda, že z toho odboču, ale myslím si, že když jsme to nakousli, jak to o tom říct, řeší, že vlastně na většině pre-workoutech není tabelka nutričních hodnot. No, protože tam není co... Tam psát, protože tam nejsou ani bílkoviny, ani tuky, no. ani sacharidy. Jasně, asi by to tam mělo být v případě, že tam je třeba MCT-tuk, že jsou tam aminokyseliny, jo. tak v ten moment by tabulka nutričních hodnot být měla, ale pokud je tam nějaká směska kofeinu, taurinu, tyrozinu a dalšího, no tak tam. Oni práci. aminokyseliny se nezapočítají. Ne. Musí... ne. Aha. To je proto, že tak, taky častá otázka s BCAčkama, jak to, že tam nejsou uvedený v bílkovinách že ty aminokyseliny se tam, nevím, a celý svět to tak dělá, tak to já si Já to Požadu. nerozumím. Tak asi to není bílkovináště. Až, až, se z toho udělá ta bílkovina. Ano, není to pak složený. Se, tak z toho, no. Ne, no. A myslíš, že může mít předušované hladovění vliv i na energii a koncentraci? Jasně. Zlepšuje produktivitu i funkci mozku? No to záleží jak u koho. Znám takový, který jako jejich produktivita, efektivita a pohoda jako výrazně klesají ve fázích toho, kdy nejsou nezení. To jsou přesně ty ti, pro které ten přerušovaný půst není úplně, úplně nejvhodnější. Tak ví ty pro lidi, co, no. co, když se nenají, tak no, se s nimi nemůžeš bavit. Ano, přesně tak, ale je to vnímají jenom ty okolo, že oni většinou, většinou ne. No. A, a jak, jakou skupinu lidí bys ještě jako vyřadil z přerušovaného ladovění? Jako... jako... jednoznačně lidi s náběhem na poruchu příjmu, jednoznačně lidi, kteří mají tendenci k závislostem, jednoznačně děti, jednoznačně dospívající, těhotné, kojící, přestárlé jo, a tak dále. Těch... No, tak lidi, kteří už nejsou jako v úplně nejproduktivnějším věku, kdy vlastně ten úbytek svalové hmoty třeba nebo a celkově aktivní hmoty začíná nabírat na obrátka i při určitých typech některých onemocnění a tedy. Takže takže rozhodně to není o tom, že si koupím knížku Jasona Fanka a začnu, začnu, aplikovat přerušovaný půst, protože jsem se v tom našel. Na druhou stranu byl být, jsme takhle byli všichni, že jo. Prostě bylo, je to fajn. Jako čímž nechci vůbec jako schodit toho doktora ani, ani, tu knihu, to teda ani omelem. Já jenom jako varuju před takovým tím černobílým, černobílým mm -hmm. přístupem. A na druhou stranu, dneska máme takové ty věci jako chat, GPT, že jo? tak si to tam můžu zadat a, a zjednoduš, a zjednoduš, a zjednoduš, a on mm -hmm. mi tu odpověď ve finále možná, možná nějakou, nějakou najde k tomu, jestli ano nebo, nebo ne. Když sám ve své podstatě, nevím, dokonce mě překvapilo, dokonce jsem se s tím setkal už s tímhle doporučením jako konzultovat ty věci s umělou inteligencí u některých lékařů. Že vlastně ano, když napíšou odborný článek, tak tam bylo, ale jestli tomu nerozumíte, tak si to dejte do, do, do umělé inteligence ať vám to trošku přeloží. Ona docela kecá, ale ta umělá inteligence. Ale já nevím, já jsem to zatím ne? jenom viděl, já jsem ne? to zatím nepou, nepoužíval, já pořád rád si ty věci hledám ručně a ty informace si srovnávám. Já si jim totiž pracuji jako co se doplňku straví, když se dělá. Jako pracuji často a jako kdybych měla udělat kontrol C, kontrol v, tak si myslím, že by na e-shop za chvíli jako zamřeli. Já si myslím, že ono nejde jako to prostě, nejde. Ještě chvíli a ona ta umělá inteligence se potom naučí úplně všechno. Ne, oni teď učí. píšou, že se učí lhát perfektně. Že to hmm. nebude tak snadné. Hmm. Ale že teda, jako fakt to jsou, nevím jak v jiných odvětví, já to používám na svoje odvětví, a co se odbornosti týče, tak vůbec bych tomu nevěřila, protože jako jsou to v občas fakt. Ne, to ještě, jsem, ještě, že jsem tomu zatím nepodlehl. Nedovej si jsem, že si tady a oni mi ji vyhodili, protože bych chtěl napsat dle umělé mm. inteligence. Už nás varovali, že může, je to dobrý pomocník, ale zlý pán. Je to tak? No. Tak a jsou nějaké uh, skupiny lidí nebo onemocnění, kde vyložení se přerušované hladovění hodí? No, to bylo to, co jsem říkal. Třeba ten, ten dvojkový diabetes, ale zase bych doporučil to konzultovat uh, s diabetologem ošetřujícím nebo s nutričním jestli jest, pro mě je to skutečně vhodné, nebo to vhodné není. Určitě to není vhodné pro jedničkovýho diabetika, tam, tam bych to jako byl hodně, hodně opatrný. i když samozřejmě ty lidi, co s tím, co umí pracovat s inzulínem, znají se, vědí, jak reagovat, tak si s tím samozřejmě, samozřejmě poradí taky. Ale novic v diabetu jedničkovým asi, hmm. asi ne. A rozhodně nelze předpokládat tak jako u dvojkového, že by se to mohlo trošku zlepšit, že u té jedničky, tam prostě je potřeba si uvědomit, že mezi oběma nemocemi je poměrně zásadní rozdíl. A takový ty onemocnění trávicího ústrojí? A, Samozřejmě, A. lze, ale za mě jsou možná trošku lepší nástroje, než řešit tohleto. Byla by to možná určitým způsobem nadstavba protože to první by měly být režimová opatření a nějakým způsobem, teď mám na mysli životně stylová opatření, jako je spánek, pohyb a tedy práce, především práce s myšlenkama a následně tím pádem i emocema, protože e, úvod těchto nemocí neznáme, víme, že tam je nějaký pravděpodobně genetický podklad, ale jeden ze zásadních spouštěčů je stres. A to, co vlastně zhoršuje průběh toho onemocnění nebo může přispět k tomu onemocnění, je, je jídlo. To znamená především potraviny, které poškozují střevní mikrobiom. Takže až vyřeším tohleto, tak v ten moment můžu začít hmm. zkoušet, jestli třeba ten, ten přerušovaný půst by tam nemohl zafungovat. A jak dlouho mohu přerušovaný půst držet? Je bezpečné držet přerušovaný půst dlouhodobě? Klidně. Pokud vím, jsem v pohodě, jsem zdravý, přináší mi to benefit, cítím, že mám více energie, že mi stoupá kondice a tak dále, protože třeba jsem zvyklý ráno sportovat nalačno, tak, tak proč, proč ne? Já si myslím, že hodně sportovců, ne, nakonec vlastně drží, uh -huh. ani to neví, těch 14 no, let a 16-8 je vlastně jako, ví, jako asi i normální. Ale 16, 8, to je jako úplně, úplně normální, nebo až 14, 10, jo, mm -hmm. si vem, že se prostě, jako jak říkám, to, to dělám, jak to mám já, na večeřích se do 7 hodin, že si jdeš v 10 lehnout, tak chceš jít spát vylačněnej, no a ráno, nestaneš, než se vykýbluješ, vypravíš děti, zacvičíš si, je 9. Takže se najíš a je to 14, úplně parádně, v pohodě, bez problémů. Mm? No, takže... Uh, já si myslím, že ten největší problém maj, mají lidi s tím, že uh, jim to ulítává večer. A pak, pak, jo, a jednodušší je nejíst prostě ráno, ale pak, pak se dostávají ale do, do té situace, že večer ty glikem mají hmm. prostě strašně vysoký a zase si potom obírají i třeba o ten benefit toho spánku. Nebo těch hormonálních změn, ke kterým má docházet v průběhu spaní. No ještě z pak, když zase k televizi, ani neví, kolik toho sní. Ano, to přesně tak, Padá. tak. tak, To, to jsou Pavlovovy reflexy, že rozsvítím televizi a už slintám a už hledám, co bych jde k tomu dal. No, máš k tomu ještě něco? Je, Jsme to hezky probrali. Hele, asi nemám. Zase je to, zase to o tom používat trošku rozum, začít postupně, neskočit hned do nějakého systému, tak teď budu celý den hladovět, no, i když na druhou stranu to asi nikoho nikdy nezabije. Ještě mě napadly takové ty vedlejší účinky, když když vlastně najedu na nějaký nový stravovací režim, tak mi to nemusí sednout, co se jako třeba zažívání týče. Můžou mít lidi no, třeba pak zátpu, nebo nevím nadýmání. Můžou. můžou. Můžou, jako každá změna se může projevit na, na zažívacím traktu. U zdravého člověka, vyrovnaného, pohodovýho asi se nic zásadního nestane, ale, ale v momentě, kdy ten trávící trakt, si vím, že jsem stresář, furt lítám, že jsem impulzivní cholerik a rozhodnu se, že mi to vlastně strašně vyhovuje jíst jenom dvakrát denně, protože se nemusím zdržovat tím jídlem, No jsem a, teď byla tom, já. a teď v tom fofru a stresu a spěchu do sebe narvu, rozumím se, pro 16,8 a narvu do sebe kilo jídla, že jo? tak co to s tím trávením následně takového člověka může udělat? Jako dobře mu z toho asi jako fakt nebude a bude nadávat na to, že by přerušovaný půst byl blbej. Ne, on nebyl vhodný typ na zrovna <laughs> tento typ přerušovaného půstu. Jo, Takže zase jenom trošku rozumu do toho dát, ty benefity tam jsou, Uh, ale jak říkám, není to úplně pro každého. Nemůže od toho čekat jako zázrak. Hmm. Hlavně to okamžitý hubnutí. Tak hele, je to... Uh, v podstatě pořád je to o tom, že vždycky někdo přijde a teď něco vykládá o tom, jak, jak zhubli a tak dále. No, to jste sice zhubli, mluvíte o minulosti a teď máte stejně nebo hmm. víc. Říkám, no a to byla dobrá dieta, řekám, tak prostě tady, tak prostě ji no, Ona už přestala fungovat. A, a říkám, no, ale kdyby to všechno bylo tak jednoduchý, jak říká celá řáda i dalších hmm. lidí, no, tak nám ta nadváha obezita nebude v celém západním světě prostě pořád stoupat. To, jako, když mi někdo tady začne vykládat o tom, že stačí udělat jednoduchou věc a pak už nikdy nepřiberu, dokonce hmm. někteří to snad i dokonce garantují ve svých reklamách, no tak pak asi, teď jsem se do toho zamotal, nevím, co jsem to chtěl, je to prostě krávovina, žádný zázrak, není instantní řešení, taky neexistuje a, a mm, pokud by to bylo všechno tak jednoduché, no, jako třeba začít s přerušovaným půstem a doufat, že přiberu, no, tak, tak, máme možná jenom třetinu lidí s nadváhou nebo s obezitou a ne tolik, kolik jich máme teďka dvě třetiny. Hovoříme o České republice. Tak dík že jsi mi odpověděl na Ano. A uvidíme se u dalšího videa. Kdyby cokoliv, napište nám to pod video, zase klidně otázky nebo nějaký návrh na téma. A my to zpracujeme a odpovíme. Dobře. Mějte se hezky. <laughs> Ahoj.